Slovenská televize Markýza ukončuje k 1.3. na celém území České republiky vysílání programu Markýza a doma. Z tohoto důvodu jsme do základní programové nabídky zařadili stanici Markýza Internacionál, která je svým obsahem koncipována podobně jako původní TV Markýza. Přinese tak všechny pořady vlastní tvorby, včetně oblíbených seriálů, které patří mezi klíčové formáty tohoto kanálu. Markýzu Internacionál nabízíme divákům v HD rozlišení. Počínaje sobotou 4. února se změnila loga stanic skupiny Nova. Spolu s tím došlo i ke změně názvu některých programů, které již diváci zaznamenali. Pro změnu názvu v abecedním seznamu či v popiscích programů je nutné televizory přeladit. Každý přístroj si ukládá názvy stanic sám.